Vítám vás u dalšího videa a jak je už napsáno v názvu, tak tohle video má jediný důvod, a to informovat vás o tom, co tady bude vycházet. Takže vlastně v tomhle týdnu vůbec nejsem si jistý, kolik to vydám, ale chtěl bych dotočit poslední tři díly StarCraftu a vydat je, ten epilog celý. A po případě zbytek videí, pokud ještě vůbec nějaký vyjdou, tak budou Call of Duty, dvojka multiplayer, něco, co už mám natočený nějakou delší dobu, akorát jsem to zatím nesestříhal. Že pokud na to zbyde čas, nebo uvidím vůbec, jak to budu stíhat uploadovat a tohle, protože hlavním důvodem k tomuhle tomu je, že celý týden vlastně nešel internet doma. Já jsem to teda dozvěděl samozřejmě, až když jsem přijel z intru. Takže vlastně o víkendu se nemohl natočit, jediný, co se mohl natočit, tak je StarCraft právě, takže ten natočím a tak nějak vydám. No, jinak jestliže tohle video vyšlo v neděli, tak jsem uploadnul ještě v neděli večer na intru, alebo až někdy díl. Těžko říct. Fakt nevím, jak to budu stíhat, protože je to složitý, no. Tak doufám, že vám to nebude vadit a doufám, že už mi ten internet taky zapnou někdy.